Jo. Čau. Co? Čau lidi, vítám vás u dnešního videa. Já si to uložil. Ty vole, já jsem to taky právě uložil. Čau. Co je? Celý zaplněný. Jak jako zaplněný? Ne, čau. Večer mi to ukážeš. Ne, večer mi to ukážeš. Buď ticho. Takže jdeme. Poté. A určitě se lidi koukněte se na kanál Majonéza s okurkou a na Kubka. A za 50 lajků se tam odhalím. Napište, budu říkat asi věci jak v minulém videu. Takže jo, tohle video bude takový kratší, ale zítra nevydám asi video. Chci vydávat skoro každý den, ale zítra je nevydám, protože jdu do kina. Takže, tak. A jo, nebyl jsem ve škole dneska. Nemusíš Tak a my jdem tam. Na tomhle videu dejte taky 10 lajků, by mi hruba stačilo 10 lajků. A takže jo, takže v dobu, co to natáčím, tak jsem před chvílou dotočil video, jo. A tohle bude takový kratší, ale určitě budu mít víc kanálů, kde budu, a na tom druhém kanále, tak budu asi potom natáčet nějaký kraviny, prostě mýmy a sledujte, sledujte a tady je Jakub, on už je odhalený. Tak. Já jsem nepotřebuji. Já nevím, jestli budu mít nějaký lajky. Tak. Já ani lajky nepotřebuju. Hlavně, aby se mi lidi pobavil. Jo, já taky. O to mi jde. Mám tam nějaký videa. Tak. Budu často... Mám video. Chci vydávat každý den. Na tom druhém videu bude mýmy. A sledujte. Mita, Dodu, Bubu, prosím. Mit a Dodo to jsou jedni takový dobří youtubeři. A Buba taky jako, ale sledujte hlavně Mita. No. A nevím, tady baví se o Mitovi. A sledujte ho. Je to dobrý youtuber. A sem jsme chtěli jít, protože vám chcem tady tyhle věci ukázat. Tohle hřiště je starý, ono se i zpravovalo něco na něm. Třeba to tady. Tady dřív byla bouda. Tady nebylo nic takového. Tak a já padáme tady toto. Jakube, podívej se tam. Co tam je? Ty to nevidíš? Jako nevidíš? To chrást. Vodka 5 gram. To chrást. Já jsem zase uložil. Pardon, omlouvám se za tohle. Tohle video bude tak kratší. Budeme natáčet videa přes často. Nejsem ve Fortniteu moc dobrý a nevyznám se ani v Pokémonech, ale určitě vám to budu natáčet. Chci natáčet i hodně jiných věcí. Takže jo. Takže tak. A teďka jdem na místo, kde jsem. Budeš natáčet hry. Kde jsem? No, co řešíš? Kde jsem to?
Když jsem začal minulý video. Jako já vím, hoši, jak můžete natáčet takovýhle na mobil, kdyby něco. Ale já budu hlavně natáčet něco, jak jsme venku a chci i parkour, takže... A budeme v Kuličkách, kdybyste někdo chtěli přijet. A budeme teďka se posunout o kousek, bude tady na kopec, protože tam jsem začal já minulý video, který z tuhle dobu by se měl, nevím co, poslal se to sestra, chce mi to vystřihnout, takže, a kde je ten třetí? Tady, běžíme? Tak. Co? Spadne ti za těs, nebo co? Video bude mít 8 minut. Říká se takový kratší, nebo 10. Spíš 10 minutový. Takže tak. A zajímá mě, jestli někdo bude. Ježiš. Tak. A teď pojďte za mnou. Viktore! Viktore! Něco musím říct. Viktore! Si to takhle, tam má k našemu domu, jo? Něco potřebuji říct a jde. Jo? Jo? Jo, takže jeď. Tak, jeď. Víš proč? Emile, úplná piča. Říká, že Adela je hrozná jako tam ta holka. A teďka se s ní baví. S kým si voláš? S Karolínou. Která mě ona mi ukače. Co? Ona ti taky byla? Ona mě řekla na servisy, jestli by také nechtěla jít sama ven. Pojď. Tady nikdo není teda. Já jsem chtěla jít. Takže tak. A tady, přesně tady, jsem začal dělat video. Takže nechci tady ani skončit, takže skočíme někde jinde. A tam zase, my to vůbec natáčení nejdeme. Takže tak. A jak vidím, potom bude tvůj kameraman. A musíš mě za to platit, že bude tvůj kameraman. Jestli teda něco bude jako... Běleš jakoby? 1 koruna za každý na 1 video. koruna za týden, aha. 1 koruna za video? Běleš? Běleš? Jo. Ale Yes. já nevím, to jako kurva, jo. Jakuba? Kamarád, mi to někdo musel dát, protože jako Ty Jakube, tvůj tačka? Neudělal to třeba on, nebo Elena? Omylem? No, to video musím smazat. Tak. Káťa se mě nikdy nestane. A nebo ten Jakub dalších 50 složek takovými věcami. Ježiši. Jakube, takže 1 koruna za video. A 1 koruna za týden. Video. Ok. Jsem natáčet za týden video. A to jako, takže já. Kámo, já mám jedno ale zahrnutí. A od koho? Nevím. Takže dobrý. A takže tak. Já mám 5 zhlédnutí. Dneska mi skočily 4 asi. Tak to a to prostě hraje. Takže co? No a... Já vajíčka nepotřebuju. Ale radši bych... Hej, Klaudie, chceš být na YouTube? Já mám určitě, takže můžu. Takže tě můžu natočit. Já to pak vydám na YouTube. Já mám YouTube. Já máš sledujících. 5. Ovšem. A proč se ptáš, že se natočím na YouTube? Já už vidím, jak by to dělá. Já ti neřekla, co jmenuji já. Tak ona... Hej, a víte, jak se jmenuje Alena na YouTube? Jak?
To je divný jméno. Hej, víš co? Ale má to jenom 2 videa. Jakub? Kolik má videí? Já teďka točím třetí. Je tady. Ale jako Dominiko to právě bude nic rozhodný. Já jsem. Mám 5 hlednutí. A neříkejte si čím, jo? Mám na zase. A dá už ti neřeknu. Já jsem doby 10, dá se 10. Bože mu, to je to tvoje. Tady to tady zkazil jeden jeden bratr, takže já to musím zakončit. Já tě zabiju, dostávám všude infarkt, dělají i ve škole, třeba takhle vydej. Já nesnáším vajíčka. Že ty, ale ty je otrava prostě, kolik mám? Tak. Dneska... Tak dobrý den, vítám vás konečného videa. Budu doufat, že se to nestopne. Teď tady jeden vlaku len vám, že by to se neskazí. Je to tvá sestra. Takže tak. To vůbec nevadí. Hlavně jí neříkej, že nestačíš, jo? Nebudu to říkat, ale strašně se těším. Takže tak. Já, kdyby něco, buď ticho. Jede tvá sestra. Určitě ho odbírejte. Tady máme za cukurkou. Takže tak. A to odbírejte. Kam půjdem teďka? Taky prosím odbírejte. Ale jenom třeba Tady je ta nejdůležitější věc, jo? Kdybyste co chtěli vidět. Popelnice. A co teď budeme dělat? To je jako domov. Že bychom tady mohli zničit Hej, ty proč věci. tohle to je kdo? Nejnič, Jakuba, já tě zabiju. To už je zničit. Teď třeba zase to hodíš tam a pak to ukážeš, abyste... Ale my rozváháme teďka nějaký pár hraček. Tak to je motorka, to mi uřezalo ruku. Třeba čím zažiju ruku. Já vás ne. Já vás ne. Takže, to video bude trvat přesně 13 minut. Toto, takže tak. Jo. Jirku, pojď si to rozhodnout. Ne, já vás nesnáším, čau. A poté. Jo, takže my, hoši, poté. Takže tak. Tak. Tohle video bude bez střihu. Jako, nevím, proč by to mělo, ale bude to bez střihu, aby to bylo takový zábavný. Jo, ale musí mě to někdo vysadit. Jo, tak... jo, takže asi čau a uvidíme se u příštího videa.